Byl jsi tam? Ne, nebyl. Je to tam bezpečný? Jo, je. Jsi na sebe hrdej? Jo. No. V úterý máme peča kuča, tak klidně přijď. Já se o politiku nezajímám. Politiku? A co takhle lidskost? Nebo ženevský konvence? Nebo základní lidský práva? Základní lidský práva. Jo. Kolik jich je? No. No je hodně, ne? Hodně. Já mám 3. Jo? To první je neomezený data v mobilu. Aha. Na internet. Yep. To druhý je ponožky z Itálie a ne z Číny. Aha. A třetí základní lidský právo je možnost koupit si pěkný auto. Já jsem se na to neptal, ale... Já vím, ale já ti to stejně říkám. Tak je to tam bezpečný? Ne, není. Proč? Jsou okupovaní cizím národem, který do kořínku vypaluje jejich kulturu a jejich identitu. Dexi, já se ptal, jestli je ten průchod bezpečný. Jo, je. Fajn. Podle mě nepřijde. Říkali, že přijde. OK. Říkali, že každý pátek si sem chodí pro prachy. Já vím. Doufám, že přijde. Nechci sem chodit i zítra. No to teda. To není on. Asi ne. No není to on. Ale mohl to být on. No nemohl? Jo, mohl to být on. Ale nebyl. Kurva. Dík. Mez tu kruh? Jo. Super.
Proč si fotíš hovězí? Dám to na net. Aha. Proč? Počkej. Moje známí to zajímá. Jasný. Tvoje známí zajímají mrtvý krávy. Ne. Spíš jako zajímá, kdo jsem, co dělám, kde jsem, jak trávím svůj volný čas a tak, chápeš? Jo. Chápu. No. Takže to poznají z fotky smaženého hovězího, v kečupu, s okurkou, v nějaký zasraný housce. V tom poznají, jaký jsi měl super den, kde všude jsi byl, co jsi zažil. Jo. Fajn. Ani hranolku? Ne. Jsou bez cukru. Čum. Už se to líbí pěti mým známým. Koukej. Tvoji známí jsou blbý píče. Byl to on. Já ti říkám, že to byl on. Já ti říkám, že to nebyl on. Tu fotku nemáme, co? Ne. No a co, když to byl on? Já ti říkám, že to on nebyl. Těžko říct, když nemáme tu fotku, že jo? Počkej, možná mám přece jenom fotku toho debila v mobilu. No. Hele. Super. Já vím. Voláš nahoru? Ne, dolů. Co je? On se ti vybil. Jo. Že se ti vybil. No jo, 24 hodinový internet, že jo. Porno a bankomaty. Porno a bankomaty. Jasný. Non-stop sledování, vole. Jo. A ty jsi ten svůj poslal tibetským rebelům, že? Tibetským rebelům, no. Poslal. Aha. A oni tam teď sedějí v chýši, modlej se a hrajou si. Ano, ano. Víš co? Ty jsi závislej na informacích a sebestylizaci. Jo. Diktuj to prosím tě pomalej, já bych si to napsal zítra jako status. No tak na to zapomeň, chapečku. Dexy, slyšíš mě? Dexy! Já teď nebudu poslouchat tuhletu sračku. Dexy, to není hudba, do piče. Potřebuji se uvolnit. Na to já ti seru. Jdi s tím do hajzlu, nebo já jdu do hajzlu. Ty piče, to je on! Tak běž! It will never be enough, so give them blood, blood, blood.
up a glass because they go to be a flop. I celebrated men amongst the girlies. They can fix me with a bit of luck. The doctor and the nurses, they adore me so, but it's really quite a lot of me, cause I'm such an awful fuck. I gave you blood, blood, gallons of the stuff. I gave you all that you can drink and it has never been enough. I gave you blood,